Čau párce, já vás vítám u nového videa a dneska to bude opět takový video, jak na něco. Budeme měnit teda přední světla tady na Passatu. Nebudu to asi jako nějak okecávat, prostě si ukážem tak nějak, co tady budeme muset sundat. Budeme muset dolů maska, budeme muset dolů nárazník, potom se to povolí tady, dole. Jako nic na tom nějak moc extra není. Ale říkal jsem si, že si to ukážem, že je to další jako námět na to natočit si video. Takže to si teda ukážem. Maska není nic těžkého, ta drží tady, pak je dole nacvakla. Nejdřív si teda ještě musíme vyndat tady ten mechanismus, který tady je taková jako přes to taková závlačka, nebo jak bych to nazval, nevím. Takže to si musíte tady vycáknout, tady s tom, jak se to hejbe. Dělám to plochým šroubovákem velkým a ono to pak vypadne krásně ven. Potom nárazník drží tady, to si vlastně sundáme s tou maskou, potom jsou snad 4 šrouby tady z dole. Další, kde drží ten nárazník, tak jsou tady podběhy, že jo? Tady. No a potom ještě dole by měl držet, nevím jestli tam drží nebo ne. U většiny aut to prostě nedrží, že jo? No a potom ty světla se sundávají tu. Potom tady dole, mám dojem, že to je, já už si to taky pořádně nepamatuju. Ale na to přijdeme v průběhu tohodle z toho videa teda. Takže samozřejmě všechno si odpojit a tak, klasika. Takže asi se do toho pustíme, já to dám zase na timelapse a pak vám teda řeknu, kde přesně ty světla se musí odšroubovat, co je potřeba udělat. Takže nic dlouhého to zase dneska nebude. Sponzorem dnešního videa je Autodoc, jde o obrovský online obchod s náhradními autodíly. Nabízejí široký sortiment dílů, dostupnost je ve 26 zemích světa a dokonce se můžete objednat přes mobilní aplikaci. Pokud by vám díly, které se objednáte, nevyhovovaly nebo bylo s nima něco špatně, můžete do 200 dnů vrátit, což si myslím, že je docela fajn. Jako doplňkovou službu mají YouTube kanál, na který jsem už několikrát jako zajel, protože sám se nevěděl, jak něco udělat a tam to měli docela dobře vysvětlený, takže doporučuji kouknout. A taky doufám, že se nebudete zlobit za tuhle reklamní suvku, protože díky tomu jsem si mohl tak nějak splnit svůj sen s kolama a to jsou C2 z 911 na Project Waterze, aby to trošku vypadalo. Takže konec hlášení, horse fuck zadr. Čus. Takže párečci, přední nárazník úplně nutně teda sundávat nemusíte. A já jsem ho teda vždycky sundával, ale ten montážní prostor je jakoby tady. Takže si to sundáte, protože já měl za to, já nevím, u jakýho auta jsem to dělal teď. Možná 4 Golf, já už nevím. Ale prostě bylo to jakoby tady odsaď. Už si to nepamatuju, ale to světlo se dá vyndat takhle, jakoby vyšoupnout. Tady je montážní otvor ještě pro to a tady. Takhle tamhle ten šroub, protože tady ten nedrží tady. Takže to bude držet jenom na jednom, nebo respektive na třech tady. A tadyhle ty dva si povolíte. No, takže to všechno přeházíme dovnitř, do toho nového světla. Uvidíme, jak to bude vypadat. Takže ještě vlastně ve spolu, když budete sundávat nárazník, ale já jsem rád, že jsem to udělal, protože budete aspoň vědět, jak sundat nárazník. Kdo by nevěděl, že jo. Tak ve spod jsou dva takové šrouby na plochý šroubovák. Takový velký. Tenhle. Tadyhle ten to je. Takže to je dole, tohle to si sundáme, tady je zase ten montážní otvor, stejný jako na druhé straně. No a vyměníme to. JC.
Čpárce máme hotovo. Nic těžkého to není. Vypadá to líp s těma novýma světlama. Tak nějak všechno jsme si ukázali, co, kde je potřeba. Nezapomeňte si všechno znova zapojit teda. Mlhovky a takhle, tam jako není co zapomenout, co si budeme povídat. Ale dejte si na to pozor, každý šroubek dotáhnout tohle, spasovat si to pěkně a můžete frčet. Takže tohle bylo teda všechno pro dnešní video, doufám, že vám to trošku pomohlo, jak něco udělat na předku, jak si to sundat a tak. Nic těžkého to není, takže asi se vidíme u příštího videa, já se na vás těším a ahoj, příště!